Trenér Půlska mi rozhodl to s tímto utkání. To je byl maraton. Právě maraton. To byl doslova maraton. Congratulations to coach, to his team. Gratuluju trenérovi jeho týmu. These playoff games when it start, you see exactly who is mentally tough. I mean. Když tyto playoff zápasy začnou, tak můžete vidět, kdo je na ně mentálně připraven. Who is ready in playoff to take responsibility? Kdo je připraven vzít na sobě v playoff tu odpovědnost? And of course experience. A samozřejmě, kdo má zkušenosti? Opava have much more players, you know, who are ready to take responsibility in the key moment. And that was the key, and they for sure, of course, they deserve and they qualified to semifinal. Opava měla v klíčových okamžicích daleko více zkušenější hráčů, kteří dělali správné rozhodnutí, a to je jeden z těch důvodů, proč jsou nyní v semifinále. This game, I think that was one of the best in playoff of all games, this one. Pro mě je tohleto utkání jedno respektive určitě to nejlepší z té celé série. That was, I think, the great game for the fans and huge fight. Myslím si, že bylo velmi atraktivní pro diváky a opravdu se bojovalo do poslední chvíle. I mean huge fight for every single possession. Myslím tím boj především o každou pozici. On our side for my guys is good school. And I hope they will learn something because I was all the time talking. Regular season and the playoff are totally two different competitions. Já si myslím, že pro mé hráče je to skvělá škola, že si z toho vezmou co nejvíc. A my jsme si několikrát říkali, že ta základní část sezóny a playoff jsou de facto dvě různé soutěže s vlastními pravidly. And I will use this press conference, if you allow, because this is our last game. A já využiju toho, že mám slovo. Yeah. A toho, že toto je vlastně naše poslední utkání v letošním sezóně. I want to thank the same to my guys. Chtěl bych určitě poděkovat svým hráčům. Because behind us is good season. On the end, we all hope that we can make it one step even forward, but what to do? Za námi je dobrá sezóna, doufali jsme v to a věřili jsme v to, že jsme schopni udělat ten jeden krok, tak aby byla ještě lepší. I want to thanks to the management, to president, to GM, to my technical manager, now, who are taking care that we are just thinking and focus only about basketball. Chci poděkovat všem, co pracují v zákulisí, především za to, že jsme se mohli soustředit jenom na basketbal. And to my coach staff, so assistant, physiotherapist, a také samozřejmě týmu, nejbližším hráčům, všem kondičním specialistům, fyzioterapeutce, asistentovi trenéra a tak dále. Who are helping me that that everything on the floor runs fluently and better. Všichni oni mi pomáhají k tomu, aby na hřišti vše probíhalo hladce a plynule. One more time. Congratulations to Opava and I wish them all the best in semifinal. Ještě jednou gratuluji Opavě a přeji jim všechno nejlepší v semifinále. Díky, Mire. Prosím. Tak děkuju za gratulaci, vyřídím. Jsme šťastnějším týmem. Když se gratuluje, tak chci pogratulovat i Mirovi a jeho hráčům, protože opravdu to byl souboj čtvrtý s pátým. Tady možná měl Laďa Sokolovský pravdu, že nám bude vyhovovat, že budeme z pátého místa a ten první zápas, který je hodně emočně důležitý, tak který jsme loni nezvládli s Pardubicema, tak zase byl na USK straně, že oni jakoby musí ten první krok udělat a neudělal ho a to nás posadilo trošičku do sedla, ale viděli jste, že USK proti Loňsku, kde hráli výbornou sérii taky s Děčínem, ale tam trošku nevěřili.
si myslím k tomu, že můžou Děčín postoupit, tak letos věřili a nechci ani dopátrat toho, co by se dělo v Praze v sobotu. Protože jste viděli, že ti hráči mají sebevědomí a mají chuť a víru v to, že mohli postoupit. Vyhrála zkušenost hráčů, zkušenost obou rozehrávačů, Šíriny i Kouřil se pro tyhle zápasy asi narodil. Nechce se dneska rozebírat ten zápas, protože jste viděli, novináři to přivolali, že proč se nehraje někdy koncovka, teď ta koncovka se hrála. Miro to myslím řekl velice přesně, že někdo se pro to play-off narodí, někdo ne. Myslím, že USK mělo víc takových typů pro play-off, kdy se hraje opravdu o každý centimetr na polubovce a my se to teprve jako někteří učí a pořád si myslí, že někdo za ně něco udělá, ale to je jak v životě, nikdo za vás nic neudělá. Jsem rád, že jsme mezi čtyřma, v loni jsme byli pátí, takže doufám, že zase se tady sejdeme ještě ve větším počtu. Pokusíme se důstojně hrát proti Nymburku a vybojovat tu takovou tu medaili, která jako pro některé kluky, kteří končí, ale i ti, co nekončí, tak ti starší ví, že každá možnost se musí využít. Mladší si pořád myslí, že přijde ještě příští rok a příští rok a příští rok. A Ládě Sokolovský už jim říkal, že příští rok taky nemusí přijít. Tak proto my se o to porveme. Ještě jednou děkuju za fair hru, i když to vypadalo hodně tvrdě, ale nebyly tam záludné zákroky a já si myslím, že to byl dneska ještě v televizi, že to byl opravdu ten správný boj, jak se bojuje o playoff. Ještě jednou děkuju dneska za dobrou hru. Díky. Šťastnou cestu a díky za sezónu. Thank you for hospitality. Thank you.